Nejrychlejší hráč. Flekino. A tak podle toho, co sleduju celou sezónu, tak určitě Kuba Flek. Má hrozně rychlý nohy. Je menší postava, hbitej, takže si myslím, že asi on. A asi Flíček. A tak to byl asi Jakub Flek. Jo, tak jako je to znát, no, když proti němu trénuju, tak určitě zná ta rychlost. Save push, puck, score!